grafiáty a nezbytná bomboniéra, to byly ty nutné propriety, které provázely MDŽ. Grafiáty s asparagusem a bomboniéra, které ženy sice moc nejedly, ale moc tradičních dárků nebylo. Jak probíhaly oslavy Mezinárodního dne žen? Byly to červené grafiáty, asparagus a další propriety, o tom si budeme povídat s mistrem etikety Ladislavem Špačkem. Dobrý den. Dobrý den. Jsme v retro muzeu v Kotvě a jsme v obýváku dobovém, kde, jak jste mi říkal už před natáčením, žena spíše čekala a oslavovalo se jinde. Ano, ano, tady prožívala většinu svého života, nicméně MDŽ to byl jeden z mála svátků. Ženy neměly tehdy tolik příležitostí jako dnes se podívat, jak říkající, do společnosti. To byl jednou za rok ples v Sokolovně, no a pak bylo MDŽ. Ženy se na ten svátek těšily, protože mohly si obléct ty pěkné šaty, které si většinou doma ušily, a mohly se ukázat před svými kolegyněmi a kolegy v tom lepším světle. Muži se také na ten svátek těšili, protože doufali, že poté, co si dají pár skleniček Buška z Vilhartic a nebo Svatováclavského, případně litrovky sklepmistra pražského výběru, takže jejich kolegyně budou přítulnější než v běžném pracovním dni. No a muži měli ten den vlastně povoleno, bylo to takové zvykové právo, přijít domů až někdy k ránu. Takže vlastně, čí to byl svátek, no, těžko říct, ale každopádně MDŽ byl vždycky takový symbol toho jara. No a správně jste dodala, že grafiáty a nezbytná bomboniéra, to byly ty nutné propriety, které provázely MDŽ. Grafiáty s asparagusem a bomboniéra, které ženy sice moc nejedly, ale moc tradičních dárků nebylo. Někdy, když se jaksi podnik rozšoupil, tak mohl ženám třeba darovat i lak na vlasy, to byla veliká vzácnost, a nebo třeba mýdlo, karmen. Vraťme se do toho podniku. Určitě tam bylo i pohoštění a pojďme trošku popsat, jak to tam probíhalo, zatímco ta žena doma čekala v tom obýváku. Když se přišlo do nějaké vinárny nebo do nějakého podniku, kde se konaly společenské akce, tak to pohoštění bylo vždycky jedno a to samé, naprosto standardizované chlebíčky. Víte, ono, chlebíčky, které v roce 1920 objevil a začal servírovat na lahůdkář Jan Paukert na Národní třídě, tak byly takové jako kultivované. Byl to takzvaný open sandwich, to znamená, že tam byl něco, nějaký plátek, hezky se to drželo. Nicméně v těch 70. letech se z toho udělalo něco velmi bizarního. Co největší takže, chlebíček, myslím. Co největší chlebíček, co nejvyšší, aby se nevešel do úst, takže ženy museli hodně otevřít, zvláště ten chlebíček s tou půlkou vajíčka. A byl tam salát, paprika, okurka, no, asi 7-8 ingrediencí. Takže sníst toho jaksi bez úhony bylo prakticky vyloučeno. Nicméně chlebíčky dodnes si zachovaly takové postavení nejčastějšího českého občerstvení a pohoštění, jak v rodinách, tak při společenských akcích. No potom nezbytné víno. Já myslím, že dneska už by tohle topil málo kdo, ale tehdy to byl naprosto běžný standard a já jsem si prohnal játra spoustou litrů tady těch značek. Sklepmistra. No a nejprve vždycky šéf podniku anebo šéf ROH, což byly tehdejší odbory, které pořádali, třeba to MDŽ, zahájil proslovem, poděkoval ženám za jejich práci. No ale to všechno muselo být rychle odbyto, aby se potom vrhli na občerstvení a tanec. A slavilo se. Slavilo se dlouho do noci. Ještě tady máme ty karafiáty bomboniéru, to jste zmiňoval jako velký symbol karafiát s asparagusem. Stály se na ně fronty, bylo vůbec květin dost a byly to jenom karafiáty, které ženy dostávaly? Z 90% to byly karafiáty. Ty byly tak populární, že růže, které byly vzácnější, karafiáty byly taková běžná spotřební květina, tak byly jakoby výjimečné. A sem tam něco v tom březnu, ono samozřejmě ta produkce těch květin nebyla taková jako dnes. Dneska se dovážejí květiny z Holandska, já nevím odkud, takže dneska nemáte problém sehnat jakoukoliv kytku v kterémkoliv ročním období. Tehdy vlastně
jsme byli odkázáni pouze na ty karafiáty. No a protože to MDŽ byl svátek všech žen i manželek, tak se opravdu stály fronty před květinářstvími a ty byly opravdu teda nekonečně dlouhé. Nicméně myslím si, že se dostalo na všechny, protože tehdy se s tím počítalo a byl to takový standard. Mm-hmm, ale byla to vybojovaná květina. Já tady mám takový trošku taháček. MDŽ bylo oslavou žen jako krásnějšího a slabšího pohlaví. Co myslíte, že by na to řekli dnešní, nechci říkat úplně feministky, ale taková ta moderní doba v takové té genderové vyváženosti? A ještě možná pojďme rovnou použít tady z archivu Českého rozhlasu, co řekl herec Radovan Lukavský. Přál bych ženám, aby pro ně bylo snazší nakupování a schánění základních potřeb, aby jim zbyl čas na návštěvu kina nebo divadla. Jak byste to komentoval? Tak nejprve k té první věci. Ano, žena je krásnější pohlaví. Podívejte se na mě a podívejte se na sebe, že to prostě je to na první pohled patrné. A slabší pohlaví, to je velmi relativní. Jisté je, že muž byl vyšlechtěn k tomu, aby zabil mamuta, takže musel být patřičně vybaven. Žena pečovala o rodinný krb, o děti, potravu a tak dál. Dneska ovšem ženy letají do kosmu, řídí raketoplány a nadzvuková letadla, takže dneska už říct o ženách, že je slabší pohlaví, je trošku nemístné. Ale k tomu Radovanu Lukavskému. Je to tak, že byl to paradox tehdejšího režimu. Na jedné straně ženy oslavoval, pořádal pro ně tenhle ten svátek a na druhé straně ženy stály každý den nekonečné fronty na směšné věci, které už si dneska vůbec nedokážeme představit, na hygienické vložky, na jakékoliv potraviny, na maso, banány, ty byly tak dvakrát do roka, na MDŽ a na 1. máje, možná před Vánocema ještě, mandarinky a různé exotické ovoce, to jsme vůbec neznali. Takže ženy byly neustále zaměstnávány spoustu prací, které byly vlastně navíc. Ty šaty si většinou doma sami šily, pletly svetry, pletly různé halenky a tak dál. Prostě ty ženy byly tak vytíženy, že ten jeden den v roce, ten 8. březen, jim to vážně nemohli vynahradit. Myslíte, že Mezinárodní den žen jako svátek může mít nějaký přesah dodnes? Už je nahrazený třeba Den matek a jiné svátky. Můžeme si z něho něco vzít i my? No tak bylo to hezké připomenout ženám jejich krásu, jejich práci. My galantní muži děláme ženám svátek každý den, pravda. Ale co ti ostatní? Ještě bych rád dodal, že MDŽ nebyl výmysl minulého režimu. Byla to připomínka stávky Švadlen v New Yorku v roce 1908. A připomínka právě té stávky vždycky byla svazována s bojem žen za volební právo. A když v 70. letech Valné shromáždění OSN rozhodlo o tom, že to bude mezinárodní svátek, tak se vlastně slavil po celém světě. Ten režim z toho udělal takovou trošku ideologickou záležitost, ale jinak ten svátek patřil k životu žen a myslím si, že ženy si ho docela rády užívaly. Pojďte jako galantní muž, teda možná na závěr poradit všem mužům, co 8. března mohou hezkého udělat pro svou ženu. Ať máme jaký pěkný závěr. No tak dneska už máme těch svátků víc. Máme, jak jsme připomínali, Den matek, potom máme Valentína a potom muži, kteří ještě chtějí slavit trošku retro, tak ale i vlastně je to uzákoněno u nás, je MDŽ významným dnem. Takže mohou slavit i MDŽ, takže dneska si to ženy mohou užívat krásně. Co by měli především udělat, je ženě krásný den. Víte, žena nepotřebuje bohaté dary, ty taky, to je taky dobrý, jo. Ale to, že za tu ženu udělám něco, nějakou práci, kterou by jinak musela udělat ona, to, že ji vezmu na večeři nebo do divadla, nebo že připravím nějaký pěkný víkend, někam si zajedeme, můžeme si zajet třeba do Vídně a udělat si tam krásný zážitkový den. Takže to ženy si myslím, že ocení nejvíc a budou také na to daleko více vzpomínat, než na ty karafiáty a bomboniéru.